Mace, ale já mám před sebou ten modrý ten. Gunter, vole. Počkej, vole. Hlavně se nesundejte, vy dva. Dobrý, tak já pojedu jakoby před vás, jako tank, jo. Takže takhle před vás. Jako tank? No, takhle. Jako tank, co je to ve 68? Já to schytám jako první, ne, vole. Tak, uhybám. Počkej, tak pojedeme ve formaci 68, uděláme. 68, jo. Strava, dobrý, zleva, pan. Dva fix, kde to je? Zprava, dobrý. Jsi tam pustil pičo Top Gunne. Jo. Že jo? Že to je z Top Gunna. Jo, vole. A furt dvojka nějak neto, nejte nějak rychle. Dvojčička je dobrá. Taky, 29. A ne. Počkej, pust to za Mikyho, vole, vypustíme raketu. Ne, já si čou Miky stíhačka, jo. Čou, kámo, čou Miky stíhačka, jo. Čou, čou, čou. Čou stíhačka, počkej. Čou stíhačka vypustila, jo. Čou raketa. Jak málo stačí ke štěstí. Jak málo stačí, aby jsme se to byly naváděný střely, vole. Naváděný střely. Nám to tak se střel Mikyho, vole, z oblohy, vole. Já už sejmu, vole, už jdu po něm. Dodo. Jdeme na něj, vole. Za chvíli nalevo, jo. Říká to je, vole. Vy, kudy. Já se pojďme na všichni, aby ti břízu předává, vole. Jeden pilot je požděn, vole. Musíme počkat na pilota. No. Tak od pilota, vole, to naboural mě. Kluci, teďka doleva, jo? Doleva, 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 doleva. Dolu. To jaká, koliká jsem vyšel Top Gun? No ty vole, hodně dlouho. No, to ještě dřív, vole. Já to pak vygooglím. Počkáme na toho Doda, ne? Vole, značka. On je za náma hned. Jo, on je za náma. Čurom teďka pro prší uprostřed, vole, nech to místo. Nech to místo, Dodovi. Jo. Dodo, opatrně u toho komína, jo? Tam to lítá. Klidu, on se proletí až k němu, to budeš mít fakt letecký den, vole. Jo, vole, tak bude, vole, tak, vole. No, tady to škube jak píča. Bacha stromčeky. Dámy a pánové, prosím, spoutejte se, máme mírné turbulence. Jak nám ujal, ne, ty vole, on snad jede do města, ne? Jak kdyby tam čekal návštěvu. Tak ho dotáhnem. Tam pustíme, vole. Jaký tam žít. Ty pičo. Já jsem se lek. Ne? Když to zaparkoval jsem, to čekal jsem na vás. Jo, aha. Jaká, co tak pustím, vole, dál. Pohodě, hodil jsem to tady, čekal jsem na vás,
tam čekal jak nějaký SMBák, vole. Jakaj? Já nevím, pustit? Já nevím. Ty vole. Dámy a pánové, hrajeme přijít písničky na přání, tak povídejte. Povídejte, co byste si dali? Radio. Radio Kiss na kolách, vole, kámo. Radio... Radio Zóna 11. Radio Zóna 11, dobře, vítám vás při dnešním večerním programu 19.58. Tak, budeme hrát, nevím co, pičo. Budeme hrát písničky na přání, pokud někdo zavolá, není problém, my to zkusíme najít, jo, kloši. Tak, Ladio, volej, vole. No. Ládio, volej, ty jsi jako první volající. Dobrý den, jsem v zóně 11. Jo, jo, dobrý den, dobrý den. Jste se do zóny 11. Ano, zóna 11. Já bych si popřál nějaký pořádný rok, máte tam něco pořádního? Určitě. Tak puste to tam, pane. Je, ty vole, jsi zapomněl na zahřebu. Tak jedeme tam? Počkej, kdy? Nechcete se podívat nejdřív do města? Jestli už se nestáhli? A pak to vem nahoru do toho kopce? Tak jo, tak můžeme. Jo? Jaký rockenzi, jo, byste si přál? Konkrétní kapelu tam nemáte? Ale můžete, máte kabáty, pusťte tam kabáty. Určitě máme kabáty, samozřejmě, ale jako pak písničku, vole, jak je... Láďa má velkou hlavu. Ne, to ne, jo, jo. Jak pítel od banánu, Láďo se v davu nestratí. Dobrý, tak co tady mám? Budlasy, Mára, malá dáma, žízeň, pohoda, v studiválej, Valkýra, šamán, kdo ví jestli. Pohodu. Ne, šamana. Tak pičo, vyberte si, pane, poslouchající. Šamán je... Ajdem, máme šamana, kámo. Já to tady mrdnu vedle tebe. Dodo nám jel už asi nahoru. Neprojedu. To neprojedu, počkej to. Teď to projedeš. Na neutrál, jo. Ale temný, pom, gazdí. Na neutrál to bude remelik. Starý šaman, tokut. Na pravo bok. Pravo bok. Na pravo bok. Pozor, muž přes palubu. Muž přes palubu. Ej, Joši, vole, mě nefungují zvuky do píči. Gratuluju. To je debil, vole. Doufám, že neřídíš, vole. Počkejte, borci, já musím dostavit, který budou zvuky. Ale on řídí. Mayday. Mayday. Já se mi se kudu, kábo. Mě nefungují zvuky do píči. Kuper, chceš, že mi sebereš místo, řídím já, vole. Kilenout na zem, vystoupit se aut, ten kdo se rozjede, dostane okamžitě hlavu. Jednomu, takže je...